Teď se podívejme na to, jak hezky vypisovat hodnoty pro uživatele. Řekněme, že máte nějaký program, který vypočítá nějaký složitý výsledek. Tenhle není tak složitý, ale můžete si tam něco představit. A pak chcete napsat něco jako součet je a součet. Když si tohle toto uložím a spustím, tak dostanu nějaký hezký výsledek. Print je super v tom, že můžu tady používat tu čárku a dostanu tak nějaké hodnoty oddělené mezerou. Kdybych ale celou tuhle tuto hlášku chtěl uložit do proměnné, jo, chtěl bych říct hláška rovná se něco a pak vypsat tu hlášku tak, jak je, tak tu čárku použít nemůžu. Jo, ta čárka odděluje jednotlivé argumenty pro funkci print, takže ji nemůžu použít tady na pravé straně od toho rovnítka. Čili co bych mohl udělat, je napsat součet je, někam dát tu mezeru, plus ta hodnota, kterou chci použít. Ale pak zjistím, že to není tak úplně jednoduché, protože jak víme, tak řetězce a čísla, tady součet je aktuálně 7, tak řetězce a čísla nemůžu sčítat. Takže co s tím můžu udělat, je převést ten součet na řetězec. Čili tímhle tímto způsobem dostanu tu původní hlášku a můžu si ji uložit do proměnné. Tenhle tento způsob ale není příliš přehledný. Existuje i hezčí způsob, jak to zapsat, kde je přímo jasné, jak bude ten výsledek vypadat. Ten hezčí způsob jsou takzvané formátovací řetězce, neboli šablony. Šablonu si můžete představit jako papírový formulář. Jo, máte papír, na kterém je napsáno součet, je a pak je vynechané místo na doplnění nějakého čísla, které se tam dopíše třeba tuškou. Můžete mít nějakou složitější šablonu, která vypadá nějak takhle. Milý nebo milá, vyberte, za tom bude nějaké jméno. Váš výsledek je tolik a tolik. S pozdravem. Tady se doplní podpis. Jo, takže řekněme, že máme takovouhle šablonu na kusu papíru a je do ní docela jednoduché doplnit nějaké výsledky. Šablony v Pythonu vypadají docela podobně, jenom je potřeba vždycky říct, co se má na které místo doplnit. A říká se to tak, že do kudrnatých závorek, nebo do těch složených závorek, se dá nějaké jméno proměnné, které na tohle toto místo v šabloně patří. Takže řeknu, součet je součet, přičemž tady používám proměnou, kterou jsem nastavil předtím. A abych to mohl použít jako šablonu, jako formátovací řetězec, tak z toho udělám řetězec a před ten řetězec napíšu F jako formátovací. Tohle toto si můžu přiřadit do proměnné a vypsat. Dostanu tu samou hlášku. Jo, takže F jako formátovací řetězec, jako šablona, mi uvozuje řetězec, ve kterém můžu používat kudrnaté závorky a v nich jména proměnných, které se mají do toho řetězce vložit. Podobně funguje tady ta druhá šablona. Kdybych měl proměnou I nebo A nastavenou na A, oslovení nastavené na Aneško, pak bych potřeboval ten součet a pak podpis. Tak tady můžu doplnit I nebo A, tady můžu doplnit oslovení, tady můžu doplnit výsledek, to je ten součet, s
pozdravem podpis. A celé tohle toto dám do několikořádkového řetězce pomocí tří uvozovek. Uložím to do proměnné hláška. A když teďka ten program spustím, že zjistím, že jsem tu hlášku nevypsal printem. Takže ještě jednou přidám print a zjistím, že je tady další chyba, nevypadá to úplně, jak jsem chtěl. Schválně, jestli přijdete na to, proč. Je to proto, že tady zadávám řetězec uvozený třema uvozovkama, ale jinak je to úplně normální řetězec. Takže to, co dám do těch uvozovek, to Python vypíše. Aby se z toho stala šablona, musím na začátek toho řetězce napsat F jako formátovací řetězec a potom se jednotlivé části té šablony doplňují. Takže teď mi to vygeneruje celý e-mail, který stačí jen nějakým způsobem odeslat. Ty šablony můžou obsahovat i obecné výrazy, takže můžu napsat součet je a pak do těch kudrnatých závorek napsat přímo 3 plus 4. Jo, nemusí tam být jenom jedno jméno proměnné, může tam být cokoliv, co Python umí vypočítat. Když potom nezapomenu to vypsat, tak dostanu zase součet je 7. Tohle toto je velice užitečné a doporučuju, pokud budete vypisovat něco, co si má přečíst člověk, tak tyhle tyto šablony použít. Někdy se stane, že šablonu potřebuješ použít vícekrát. K tomu tady ty F řetězce moc užitečné nejsou. Kdybych třeba měl šablonu ahoj jméno, tvůj výsledek je číslo, tak v momentě, kdy Python provede tenhle tento příkaz, kdy vyhodnotí tenhle výraz doplňování do šablony, tak se použijí aktuální hodnoty těch proměnných. Takže kdybych teďka vypsal tu šablonu, měl předtím nastavené nějaké jméno, a číslo, tak zjistím, že tohle toto mi bude fungovat. Ale kdybych to chtěl teďka použít pro jiné jméno a jiné číslo, tak tímto způsobem mi to fungovat nebude, protože v šabloně je uložený řetězec ahoj Hinku, tvůj výsledek je 3 a od té doby proměnou šablona neměním. Mohl bych vzít tady tenhle tento řádek a vložit ho tady před ten print. Teďka by mi to fungovalo. Jo, zase, když Python provádí tenhle tento příkaz, když doplňuje do této šablony, tak použije aktuální hodnoty proměnných. A výsledek je nějaký řetězec. Tohle toto můžu použít kolikrát chci. A bude to stále fungovat. Jenomže v tomhle programu se mi toho dost opakuje. Jo, vždycky nastavím nějaké jméno a číslo a potom tyhle tyto dva řádky jsou vždycky stejné. A opakování té šablony má problém v tom, že když přijde šéf a řekne, potřebuji udělat malou změnu ve vašem programu, tak je teďka potřeba přetextovat 3 místa v tom programu. Takže bylo by dobré, kdyby ta šablona se v programu vyskytovala jenom jednou. A k tomu tady ty F řetězce, ty formátovací řetězce, nejsou dělané. Do těch se uloží hodnoty proměnných vždycky, když se tenhle tento výraz vyhodnocuje. Takže kdybych tu šablonu chtěl mít nadefinovanou třeba v začátku programu, můžu si ji uložit do řetězce tak, jak je, bez toho F, takže mám řetězec, ve kterém jsou přímo nějaké ty kudrnaté závorky, kdybych si tohle toto vypsal, tak je to opravdu šablona, teď mám správně pojmenovanou tu proměnou, vypsalo mi to i s těma závorkama, a do takovéhle šablony můžu doplňovat pomocí metody format.
Doplňuji tak, že používám pojmenované proměnné. Jméno je Hinku, číslo je 3. Takže tohle toto už nepotřebuju a dostanu tenhle tento výsledek. Tohle toto můžu zopakovat, doplnit. Doplnit příslušné hodnoty a program je mnohem kratší. Tady to slovíčkaření se v něm objevuje jenom jednou. Jo, takže když potřebujete jednu šablonu na víc informací, můžete použít metodu formát. Formát má ještě jednu vychytávku. Když napíšu kurnaté závorky krát kurnaté závorky je kurnaté závorky a pak použiju metodu formát bez pojmenovaných argumentů s pozičními argumenty, takže 3, 4 a 3x4, tak tyhle tyto argumenty se postupně doplní tady do těchto těchto závorek. Čili dostanu 3x4 je 12. Výrazy jako součet je 3 plus 4, ale formát neumí. Jo, tady vždycky musí mít jméno proměnné nebo jméno pojmenovaného argumentu. Pokud potřebujete u formátu výraz, tak si ho předtím uložte do proměnné. Takže to bylo k šablonám, doufám, že vám budou užitečné a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!